Na rovinu, dámy a pánové, říkám, že toto hříčka jménem Manlords je opravdu něco, co jsem si zamiloval. Je to hra, na kterou jsem čekal 7 let. Hra, která slibovala opravdu velké věci, jako budování realistických, autentických vesnic ve středověkém podání, bitvy, které připomínají samotný Total War, a hlavně také i hardcore obtížnost, která vás dokáže velice rychle srazit na kolena. A já jsem si to prostě zamiloval. Prostě těch 7 let se opravdu vyplatilo. A je to znát. Ale jinak tím, dámy a pánové, vás vítám u nového videa ze samotné hříčky Manlords na tomto YouTube kanále. Mé jméno je Aspartus a pro dnešní epizodu máme opravdu spoustu práce. Jak jinak? Musíme totiž nakopat zadnici samotným banditům. Ano, bandité. Tyhle si bastardi žijí v lesích. Zpívají si za dubem, co tam na ně počíháme, že jo? A jsou připraveni kdykoliv zaútočit na naše obchodní stezky a hlavně také i na naše národní poklady. Jako třeba na místa, kde se nachází zlato, stříbro a nebo hlavně také kožešiny, které jsou zatraceně důležité pro naši ekonomiku. Bez nich se totiž nedostaneme dále. A pokud nám budou pytlačit a získávat tím pádem velké množství zdrojů, budou větším nebezpečím pro nás do budoucna. A kvůli tomu samozřejmě si musíme připravit naší první armádu. Armáda je v téhle hře trošičku složitější jako získat. Buď musíte mít peníze, které musíte platit měsíčně. Prostě si najmete žoldnery. Žoldneři ale stojí fakt velké peníze. Stojí třeba 120 orénů, protože samozřejmě zacházíme se v Temérii. A tyhle ty orény jsou dosti vzácné. A my v tuhle chvíli nemáme tolik peněz. Budeme teda si muset vystavit naši domobranu. Najmul jsem velké množství vojáků, kteří jsou v tuto chvíli připraveni bojovat za nás. Ještě potřebujeme teda jenom pár vojáků, pár branců a budeme připraveni bojovat opravdu na nože. Samozřejmě, musíme počkat do jara. A to kvůli tomu, že když je zima, tak to má jeden velký problém. Když se totiž podíváte, tak samozřejmě tady máme sníh. A do toho sněhu se prakticky dělají potom nějaké ty cestičky. Teď to tady vidět není, ale pamatuju si, že to tady bylo. Nakonec to tady jako odendali. A to z určitého důvodu, protože to bylo až tak náročný na engine, že to vlastně padalo. Ale bylo tady vlastně původně to, že když jste chodili sněhem, tak se tady dělali takový krásné cestičky. Myslím, že by to tady mělo být, já se podívám. Nakonec jsem teda zjistil, že tahle věcička byla odebraná. Ne na dobro, ale zatím, protože samozřejmě engine to prostě nedával a dělalo to chyby. Takže tím pádem samozřejmě budeme si na to muset počkat, ale to je jedno, je to takový menší detail, který je docela dost nádherný, jako opravdu úžasný, kde vidíte, když se posouvají ty jednotky, jak za nima prostě dělají ty cestičky, stejně jako ve Frostpunku, ale tohle je věc, kterou fakt jako omrzím. Jako pokud to má dělat to, že bude padat engine, tak jako, ať to jde do hajzlu třeba, jako to není potřeba, jo. Ale jak samozřejmě můžete si všimnout, máme tady i nový kostel. Nový kostel, ano, slyšíte správně. Tento kostel je vlastně místo, kde se naši obyvatelé modlí ke samotnému věčnému ohni, aby samozřejmě měli ve svých srdíčkách to teplíčko a divoký hon je nezmasakroval. Já vím, je to docela dost hustý. Takže, vrátíme se zpátky, můžete si všimnout, že do našeho města už se stěhuje víc lidí, protože máme reputaci na zatracených 77 bodech. A to je fakt jako dobrý, protože tyhle ty reputace nám dávají tu možnost, že se k nám bude stěhovat teda více lidí. Což my chceme. Takže určitě budu rád, když se podaří teda nějakým způsobem tady ještě dodat do naší vesnice něco navíc. Máme peníze a ty peníze využijeme, aby jsme upgradeovali nové budovy. Protože ty budovy, které tady máme, potřebují upgrade, aby jsme získali ještě více samotné reputace. A hlavně taky samozřejmě, co si budeme, když to tady upgradeneme, tak získáme více obyvatel. A více obyvatel je něco, co fakt potřebujeme. Takže zlepšíme tady naši reputaci, vylepšíme si naše budovy, když máme tady finance, a jako dostaneme do našeho města víc lidí, takže to je podle mě docela dost důležité. A hlavně můžete si všimnout, že teda jako naši lidé začínají na tom pracovat, aby jsme získali fakt jako co nejrychleji opravdu vojáky. Máme tady 24 branců,
To by nám mělo stačit na nějakou menší jako bitevní řavu, ale popravdě by bylo vcelku dobrý, aby jsme měli ještě více vojáků a přišla nám další rodinka. Takže skvělé. Hlavně tady děláme upgrade, který by nám samozřejmě měl vylepšit ještě více lidí, nebo jako více lidí, více právě že místo, protože se tady postaví další malý baráček, který bude od toho, aby tady bydlela třeba rodinka. Tady bude být třeba otec a syn, nebo prostě otec a matka, a tady bude bydlet třeba syn se svojí dcerou. Teda, pardon, dcerou. I dcera může být, ale spíš by to měla být jako manželka, ne? No a tím pádem samozřejmě skalice se dostává na druhou úroveň. Paráda. Tohle nám teda dá možnost si vystavit tady třeba medaství, což dává včely, nebo zpráva rasta. Dvojnásobně všech naleží bobulí. Tím pádem získáme ještě více potravin. Nebo těžký pluh. Chov ovcí. Ovce. Můžeme mít klíče ovce. Nebo sady. Já bych to viděl na to, že si uděláme baču, ale baču necháme zatím bej. A dáme si tady spíš jako základní zbrojírenství. A získáme teda jako možnost potom mít zbraně, protože přijdou armády. A ty armády budou mít lepší vybavení. A když budou mít lepší vybavení, jsme v prdeli. Dáme tady spíš teda jako získávání kožešin, protože lovci z pastí získávají i úsně. To je vcelku fajn, protože tím pádem získáme tohle včely. Nám dají možnost vytvářet medovinu. A medovina je zatraceně něco, co já chci. Sám jsem medovinu pil párkrát. Je to dobrá věc, jo. Chutná to dobře. Ale problém je teda u medoviny jeden. Je to tak sladký, on tak frisko. Vy chlastáte prostě frisko furt. A pak cítíte, že to ožralý. Protože prostě to frisko je sladký. A vy potom jste jako, aha, já jsem se opil a ani nevím proč. No, ale když už v tuhle chvíli máme konečně tu možnost, můžeme začít konečně vytvářet naše první sbory. Tyhle ty sbory budou teda připraveny bojovat proti nepřátelským jednotkám a hlavně také i za našeho krále. Takže s radostí si tedy vytvoříme naše první vojsko. Tohle vojsko budeme teda potřebovat, protože to je 26 mužů. Můžete si všimnout, že nám přichází tady naše domobrana. Mají štíty, mají helmy, ale mají dokonce i odhodlání. A pár lučišníků, kteří jsou připraveni bojovat právě s svými luky, které jsou velice efektivní. Takže, naše vojenské jednotky vezmeme a přesuneme je na první tábor banditů. Tábor banditů se teda nachází tady a hlavně by měl být ještě někde blízko nás. Je celku škoda jedna věc, že doteďka ještě neudělali teda upgrade, jakoby vývojáři, že nepřidali právě, že tady pevnosti třeba. Že bylo hrozně hustý, že jste měli třeba pevnostku, kterou musíte dělat trebušety. Ty kráso, to bylo úplně skvělý. No ale zatím to tady ještě není. Tak, přesuneme teda vojsko, já dám pomalou cestu, protože opravdu nechci zbytečně, aby moje vojenské jednotky plejtvaly svoji výdrží. A můžete si všimnout, že vyrážíme do boje. No jo, Spartani jdou do útoku. Pívají si a tancují a to je to nejlepší. Tak, zrychlíme hru, ať tam nemusíme tak dlouho čekat, než tam dorazí, že jo? A potom se vám ozvu, až budu konečně u táboru banditů. No a máme to, dámy a pánové, tady. V tuto chvíli konečně započala samotná bitva a začínáme rozmisťovat naše jednotky. Vojáci našich lučešnických domobran jsou vysoce efektivně připraveni k tomu, aby dokázali nějakým způsobem bojovat. Přišla nám tady armáda jiného vládce. Tento vládce přišel, aby vymydlil všechny tyhle si tábory. To znamená, že pokud tyto tábory zničíme co nejrychleji, automaticky získáme velké množství zdrojů, které tak nutně potřebujeme. Takže lučišníci, palte do nich! Potřebu byste dali první salvičku, takže pěkně jim tam dejte pár šípů. Ať to tam lítá. No a naši vojáci v tuto chvíli budou připraveni bojovat proti ním. Takže charge! Zautočte na ně, zmasakrujte je! Ve jménu naší říše Temerské! Do nich! Tak a je to tam, dámy a pánové, nepřítel byl v kleštích připraven k našich samozřejmě nějakým způsobem efektivnějším způsobu boje, protože samozřejmě kleště jsou to nejlepší, kdy nepřítel v tuto chvíli ztrácí všecko, co potřebuje, a to morálku. Tato morálka bude velice rychle sražena k zemi. Lučišníci, pojďte sem a střílejte do nich zezadu. Ano, napánové, zezadu. A to kvůli tomu, že pomůže střílet zezadu, tak nepřítel ztratí velké množství právě životu. A hlavně samotně bude velice rychle poražen. Takže můžete si všimnout, že tady máme armádičku připravenou, můžete si všimnout, že tady vyhráváme a pobíjte tu chátru. Zmaste ty svině, no jo, jdeme do nich, zmasakrovat všecko, co se tady nachází, nejlépe
celé jejich zbojnictvo. No ale tím pádem jsme získali tady tenhle tábor. Tento tábor nám teda dá první peníze. Takže jdeme si pro něj, protože samozřejmě získáme tím pádem nové věcičky. A získali jsme tím pádem surky. Takže pošleme to do nejbližšího města a tím pádem jsme získali nějaké ty zdroje, které nám ukradly a máme tím pádem zdroje, které se dají využít právě pro naši armádu. Nakonec bych to viděl na to, že porazíme i tento tábor, který je také tady a hlavně je velice blízko. A to se mi fakt nelíbí, protože jsou blízko, tak je to docela dost velký problém a kvůli tomu bych s velikou radostí si vojsko připravil velice rychle k bitevní vřavě. Nakonec bych tady asi udělal to, že nám tady máme jako ve vesnici už, máme tady docela dost lidí, jako na to koukám, máme tady už fakt jako hodně vesničanů. Takže by byl dobrý nápad trošku rozšířit i naše vesnice, ale hlavně trošku jako i další budovy, protože tady máme jako fakt plno. Tady to začíná být docela jako dobrý, jakože už začínáme být vážně na úrovni, kdy už máme tady možnosti si tady třeba udělat lepší baráčky. Takže uděláme si tady barabizny nové, ať máme možnost se upgradeovat. A to je právě to, co potřebujeme. Takže lučišníci jsou tady. Jinak začal jsem prodávat luky, kdyby vás to zajímalo, protože lučišníci jsou v tuto chvíli nějakým způsobem připraveni vyrábět co nejvíce luků. A když budeme mít ty luky, tak budeme mít právě že peníze. A ty peníze potřebujeme. Takže by to určitě viděl na to, že budeme muset upgradeovat. A víte, co budeme muset upgradeovat? Další obyvatelstvo. Takže určitě bude dobrý nápad trošku zlepšit tady naše jako působení, aby jsme měli ještě více baráčků a více lidí, kteří budou právě připraveni nějakým způsobem bránit naše vojska a hlavně naše samozřejmě domy a obydlí. Máme tady další bitvu, ne pánové? Ano, je to správně, další bitva. Nepřátelé se nachází na druhé straně kopce. A to znamená, že si budeme muset na ně dávat velký bacha. Já bych to viděl na to, že se dostaneme do stejné úrovně, aby jsme neměli takový problém, ale bylo by dobrý být někde tady. Takže vojáci, připravte se. Lučeštníci, tady pěkně z boku na ně půjdete, co nejrychleji buďte u nás. A hlavně musíme se připravit i na další útok, protože na nás čeká útok za 354 dní. To znamená, že Nilfgaard nespí. A musíme si dát na bacha. Lukostřelci můžou samozřejmě střílet dle uvážení, oni opravdu mají jako velký dostřel. Samozřejmě ne tak velký, protože to ještě pezenti. Oni jako už budou mít trošičku efektivnější luky, nebo samozřejmě taky budou mít efektivnější zkušenosti. Tak budou teda lepší, ale můžete vidět, že ten dostřel stojí fakt za hovno. Takže by byl dobrý nápad, aby samozřejmě jsme si připravili. A už jsou tady! Další vojenské jednotky nepřítele. Banditi, banditi, už jsou tady! Obelixi, připrav se! Jdeme zabít pár bastardů! No ale jinak Obelix samozřejmě už tady bude někde připravený. Lučešníci, jsme efektivně připraveni, palte do nich! Puste jim tam nějakou tu salvu! Já jsem to, když jsem hrál hodně Kingdom Come, tak jsem v Kingdom Come strašně moc zhrál těma lukama. Takže pěkně dáme tady obranou pozici vpřed. Plnou silou do nich můžeme dát. A nebo si tady dáme obranou pozici či rozvážnou pozici. Lučeštníci do nich! A charge! Do nich všichni bojujte! Tak, máme tady střed dvou armád. Nepřátelé budou bojovat statečně, takže musíme si dávat velký bacha na naší morálku. Oběhněte tu lůzu, kropte do nich. Tak, lučišníci, dejte jim tam tu zatracenou salvu, aby ty svině chcíply. No jo, pojďme do nich. Lukostřelci, pal! Je tam další zásah. Ok, tohle vypadá docela dost velice dobře. Máme tady, tady tohle vypadá docela blbě. Tady se nám jako ty jednotky trošičku sešikovaly blbě. Ale lučišníci to kropí, takže žádný problém to nebude. Popravdě tu chvíli jsme získali docela dost velkou statečnost vojsk, protože samozřejmě naše temerská zasraná pěchota se tady pokouší je dobít opravdu vysoce kvalitně. A hlavně můžete přijít, že tady jako opravdu ty píky, ty krásovité, jak tady bojuje. Opravdu jak tady úplně upíchávají ty bandity k smrti. Pobíjte tu lůzu, zmaste je všechny. No a tím pádem jsme tu kumánskou svini rozdrtili. Sebereme si tady ty poklady a půjdeme zpátky domů, protože samozřejmě už jsme tím pádem získali nějaké finance. A můžeme tím pádem po této bitvě získat i nějaké peníze. Já bych to viděl na to, když máme tady ty upgradey, tak bychom mohli tu upgradeovanou vesnici posunout trošku dál. A to tím, že začíná březen. A to znamená jednu věc. Budeme sázet. A když se podíváme, tak tady máme možnost samozřejmě začít konečně dělat slad. A ano, slad je potřebný, protože potřebujeme ječmen. A ječmen se bohužel na našem území moc jako nenachází, jak to koukám, takže budeme muset obchodovat. Ale můžeme začít konečně
pěstovat právě i jiné plodiny. A to plodiny zvané obilí. Z obilí můžeme udělat samozřejmě mouku. A z mouky můžeme udělat chleba. A chleba se dosti hodí. Takže pšenice, ta nám tady bude růst fakt grandiozně. Teď si uděláme krásně políčko, ale není statek. Statek bude teda tady. Budu mít jeden zde. Tak, hele, doporučuji jednu věc. Statek vždycky dávejte na ty místa, kde to je nejvíc žlutý. Jako tam to nevroste, takže tam to dejte. A tím pádem si tady uděláme to, že si dáme tady polička. Takže první pole. Tak. Tak. Jedno políčko. A druhé políčko. Můžu to dělat nějak jako normálně? Ne, nemůžu. Takže takhle. A máme dvě pole. A tyto pole budou teda sloužit tomu, kde budeme pěstovat naše obilí. Ano, napadáme obilí. Cítíte správně. No a tím pádem samozřejmě v tuto chvíli vrátíme naši armádu zpátky. Budeme tady muset potom jako rozpustit, ale to není problém, protože já tady mám prostě rozkaz. Běžte domů, utíkejte, co to nejrychle jde, protože samozřejmě potřebovali jste byli co nejrychleji doma. A jen tady máme tu armádu, která tady chodí. To není naše armáda, by the way. To je armáda nepřátel, který tady samozřejmě chodí. A tyhle armády právě nebudou útočit na nás zatím, jo? Ty nebudou prostě útočit na nás, my nejsme ve válce. Ale samozřejmě tyhle armády, které tady máme, tak jsou právě docela dost velký problém. Tak, rozpustím armádu a máme to tam. Kde bylo? Další vojsko! Kolik vojsk tady je? Jo, tady je jedno vojsko. OK. Takže tím pádem jsme získali teda docela dost velký množství právě že surek. Což je teda skvělý, protože máme konečně už nějakou tu slávu. Máme vliv nějaký, takže můžeme pak obsadit nějaký území. A určitě bych obsadil tohle území, kde se určitě bude nacházet velký množství. Počkej, tam jsem nesebral. Já jsem kokot! Já jsem idiot! Já jsem nesebral ty věci! No jo, no, tak já jsem idiot. Já jsem prostě idiot. Já jsem totální vůl. Já jsem tam nechal tohleto. Tenhle tábor. Já jsem ho tam nechal. Já jsem blbec prostě. Běžte tam rychle. Seberte to. A zatím tady uděláme teda ten náš jako polní statek. No, když už je v tuto chvíli po bitvě, tak by bylo v celku dobré nějakým způsobem začít konečně produkovat železnou rudu. A železná ruda je vysoce důležitá. Takže si tady postavíme hornický tábor. Tenhle hornický tábor funguje tak, že vy to postavíte vlastně tady a tím pádem se vytvoří jáma. A v té jámě se prostě těží. A to znamená, že to tady pěkně tady zapojíme, tady po cestičce, kde máme tu cestičku, tady někde cestička, ano, tady. Teď se to pěkně tady napojíme a tato cesta povede teda sem, kde se to propojí a automaticky získáme tím pádem další kamenický tábor, který nám dá teda právě že docela kamení. A kamení potřebujeme, aby se získali železo. A nakonec to železo zpracujeme. Takže tady máme potom i slévárnu, ze které získáme právě že rudu, neboli teda ingoty. Ty ingoty využijeme v tavírně, lépe řečeno, a potom ty tavírny vlastně získají nějakým způsobem dostatečně velký množství právě materiálu, ze kterých potom můžeme v kovářské dílně udělat další zdroje a to se v celku vyplatí. No ale my musíme tady dělat ten statek, takže tady dáme pár lidem prácičku, protože samozřejmě práce šlechtí, aby nám tady samozřejmě na těch polnostech začaly dělat práci. Takže pšenice a pšenice. Můžete jako dělat i ječmen, poprvé to bude mít úplný hovno, jo, protože samozřejmě můžete si všimnout, že tady jako máme úplný nic. A hlavně samozřejmě můžete nechat to ladem a tím pádem získáte ještě více. Ale já tady potřebuji ten slad, takže zatím uděláme tady nějaký ten pšeničný slad. A uděláme i další pole, protože každý to pole, pokud necháte nějakým způsobem jako obdělávat v zimě a tak, jako přes rok, tak potom je tady problém s tím, že pokud uděláte právě to pole a neuděláte ho vlastně jako, že bude ladem jeden rok, tak to právě pak je problém, že ono přestane fungovat, což jakoby nechcete. No ale my jsme tím pádem získali konečně tady nějaký ty bonusy a můžeme samozřejmě bojovat potom do budoucna. No dobře lidi, máme tady další upgrade, získali jsme totiž další rodinky a to by bylo v celku dobrý nápad tady trošičku jako získat aspoň další věci. Můžeme tady samozřejmě dát si tady truhláskou dílnu, která nám bude vyrábět štíty. To by bylo v celku fakt dobrý, protože štíty jsou dosti důležitý, takže by byl dobrý nápad se někam takhle posunout. Ale zatím bychom se měli posunout teda jako trošku dál, protože když se podíváme tady, tak můžeme tady vytvářet ty truhlářské dílny. Získáme tím pádem štíty. OK, štíty se hodí. Opravdu jako štíty jsou dosti důležitým jako prvkem a bude dobrý nápad to tady jako posunout takhle. No ale samozřejmě, pánové, když jsme tuto chvíli zvítězili v bitvách a samozřejmě nějakým způsobem jsme se někam dostali, tak bych to viděl na to, že pro tuto epizodu už je to všechno.
Doufám, že se vám video samotné hry jménem Manlords líbilo, pokud ano, nezapomeňte dát like, podpořit sdílením a samozřejmě pro celý content, nezapomeňte dát odběr a kliknout zvoneček. V popisku máte nějaké odkazy, určitě se podívejte. A pokud budete chtít, můžete tenhle kanál také podpořit finančně pomocí členství, stejně jako dělají členi, kteří tenhle kanál podporují každý měsíc, aby mohlo skvětat, fungovat, za což opravdu moc děkuji. To je teda všechno, já se vám loučím a uvidíme se u další epizody.